Téměř 80 let v sobě brdské lesy spojují kouzlo nedotčené přírody a historie opředené tajemstvím. V posledních letech se do oblasti Brd opět vrací turisté a také otázky ohledně budoucího vojenského využití. Přes 20 000 hektarů zalesněného území slouží od času první republiky především jako dělostřelecká střelnice. Od jejího založení byl veřejný přístup do brdských lesů buď omezen, nebo přímo zakázán. Přesto většina Čechů slyšela jméno Jordán, název dopadové plochy s množstvím bunkrů, viděla siluetu středověké zříceniny hradu Valdek, nebo četla o slavných návštěvnicích loveckého zámečku Tři trubky. Rozsáhlé lesy, v nich žije řada chráněných druhů rostlin a živočichů, odjakživa lákaly trampy a dnes přitahují turisty. Vojenský výcvikový prostor Brdy byl založen v polovině 20. let minulého století a v současné době v podstatě se jedná o nejstarší výcvikový prostor, který používá armáda České republiky. V té polovině 20. let tehdejší československá armáda hledala prostor, kde by mohla zřídit dělostřeleckou střelnici. A po výběru celé řady míst na území českých zemí nakonec byl zvolen zalesněný prostor Brd. Jeho výhoda spočívala především v tom, že se jednalo o prostor velmi málo obývaný obyvatelstvem a většinou hornatý, zalesněný, málo hospodářsky využívaný. Konfigurace výcvikového prostoru vyhovovala naše armádě. Ona v podstatě potřebovala nějaký prostor, kde se rozmístí palebná postavení dělostřeleckých baterií, následně přestřelované určité zalesněné vršky a pak dopadové plochy. V době přípravy vojenského újezdu v minulém století také byly protesty proti založení tohoto vojenského újezdu. Sám prezident Tomáš Garrigue Masaryk se osobně účastnil zde jednání v souvislosti se založením a jeho založení propagoval. Musíme říci, že v té době na území České republiky nebo prezident Československé republiky nebyl jediný vojenský újezd, který by byl vhodný pro dělostřeleckou přípravu s výjimkou Malacek, který byl příliš vzdálen. Proti původnímu návrhu vykácet dlouhý průsek napříč lesy se zvedla vlna odporu veřejnosti a tak vznikl plán vytvořit pouze tři velké dopadové plochy. Jako první byla vykácena cílová plocha Jordán a 19. května 1930 za přítomnosti prezidenta republiky Tomáše Garrigua Masaryka proběhly první střelby. Dělostřelecká cvičení je dodnes možno sledovat z řady pozorovatelen na severu území, z nichž jedna se právě díky své historii nazývá prezidentská. Výcvikový prostor Brdy naše armáda ještě v polovině 30. let používala také k výstavbě cvičných pevnostních objektů, jejichž výstavba se rozbíhala v československém pohraničí. Do výcvikového prostoru byly umístěny i speciální železobetonové desky, na kterých se zkoušela jejich odolnost a potom v podstatě receptura složení železobetonu, který byl používán pro výstavbu pohraničního opevnění. Výsledky příprav si však československá armáda neměla šanci vyzkoušet. V roce 1939 obsadila prostor, stejně jako celou republiku, německá armáda. Po okupaci československá německá armáda samozřejmě pro své potřeby taktéž využívala výcvikový prostor Brdy. Došlo tady k vzniku jejich takzvaného Truppenübung placu a ten byl využíván až do konce druhé světové války. Němci rozšířili vojenské pásmo na jeho západě Brd, kde hodlali vybudovat novou střelnici. V Kolvíně založili pracovní tábor pro válečné zajatce, kteří měli za úkol nová výcviková zařízení stavět. Zima na konci roku 1941 však byla neobyčejně tuhá.
Vichřice a sněhové kalamity způsobily, že zajatci, stejně jako nasazení Češi, další dva roky hlavně sváželi popadané dřevo na provizorně zbudované sítě úzkokolejek. V Brdech proto po německé armádě dodnes zůstalo jen několik staveb, sloužících jako pozorovatelny a úkryty pro zařízení střelnic. Na sklonku roku 1941 se německý polní maršál Walter von Brauchitsch nepohodl s Hitlerem ohledně východní fronty a byl odvolán z funkce vrchního velitele pozemních vojsk. Následně dostal infarkt a jako zlomený muž strávil zbývající roky války v internaci právě v Brdech. V loveckém zámečku Tři trubky, kde před ním pobývali českoslovenští prezidenti Masaryk a Beneš. Po osvobození se hranice vojenského újezdu nakrátko vrátila do původního rozsahu a obyvatelé vysídlených vesnic přišli domů. Krátce po únoru 1948 však došlo k druhému vysídlení, tentokrát definitivnímu. Vesnice byly srovnány se zemí. Oblast byla civilistům znepřístupněna pod hrozbou obvinění ze špionáže. Brdy se staly na mnoho let zakázanou zónou. Po roce 1945 výcvikový prostor Jince opět začala využívat československá armáda. Měla zde umístěny především dělostřelecké útvary a probíhaly ve výcvikovém prostoru střelby těžkého dělostřelectva. Postupem času do blízkosti výcvikového prostoru byly přesunuty i jiné útvary, například do Strašic tankový útvar, případně do Hrošmitálu protiletadlový útvar a tyto výcvikový prostor používali pro své potřeby. V roce 1950 je na území výcvikového prostoru zřízen na základě zvláštního zákona vojenský újezd. V podstatě vojenský újezd je určen k tomu, aby vykonával úkoly státní správy na území výcvikového prostoru. Jedná se o vyřizování agendy, která je spojená s působností dříve existujících obcí, které byly při vzniku a rozšiřování výcvikového prostoru postupně zrušeny. Na území vojenského újezdu v současné době žije 34 trvale žijících obyvatel. Zpravidla jsou to lidé, kteří pracují ve vojenských lesích, žijí na samotách, to znamená na hájenkách, a v jednom jediném sídelním útvaru, který máme na Skořici. Vojenský újezd zajišťuje činnosti, které by jinak zajišťovala obec pro občany žijící ve vojenském újezdu, včetně činností, jako je matriční úřad, vodoprávní úřad, stavební úřad. Vojenský výcvikový prostor se dnes využívá k praktickým cvičením profesionálních vojáků. Střelnice slouží k ostrým výcvikům ze všech ráží dělostřeleckých zbraní, má 19 palebných postavení, 7 pozorovatelen a 3 cílové plochy. Výcvikové zařízení Jince je určeno i k pokusným střelbám z nových zbraní, testům nového střeliva a bojové techniky. Dále pak k výcviku speciálních útvarů, policie a hasičů. Lze jej využívat například i pro společné cvičení v rámci NATO. Na území se nachází také pistolová střelnice, broková, pěchotní, tanková a protitanková střelnice, letecká zkušební střelnice a cvičiště pro házení granátů.
Cvičící jednotky jsou ubytovány ve výcvikovém zařízení Valdek poblíž stejnojmenné zříceniny hradu ze 14. století. Armáda má dnes na starosti i místní lesy a rybníky. V Podbrdí začaly vznikat v 16. století již hutě a následně se začalo rozvíjet železářství. Tento průmysl potřeboval velký objem dřevěného uhlí a právě Brdy byly velkou zásobárnou dřeva pro tento typ výroby. Proto vlastně tyto lesy byly hospodářsky využívány od 16. století, to znamená, že jsou nepřetržitě hospodářsky využívány 5 století. Lesy ve vojenském újezdu jsou obhospodařovány běžným způsobem. Je zde prováděna pěstební, těžební činnost i ostatní všechny práce jako v jiných lesích. Jedinou specifikou je priorita výcviku vojsk. Pro pracovníky lesního hospodářství to především znamená koordinace prací s využíváním vojenským. To znamená, že každý měsíc minimálně s měsíčním předstihem plánujeme akce. To znamená, víme, ve kterých územích můžeme provádět těžbu a ve kterých územích se provádí výcvik vojsk. Vojenský újezd Brdy je i honitbou Brdy, kterou provozují vojenské lesy a statky. Zde zaměstnanci vojenských lesů, popřípadě hosté, loví dle plánu chovu a lovu zvěř, která je zde přítomná. Srnčí zvěř, jelení zvěř, jelen evropský, prase divoké. Správní rada újezdu spolupracuje i s ekology. Pod kontrolou je tak i půda, které hrozí kontaminace ropnými látkami, nebo i rostliny a zvířata, které zase může ohrozit vojenská technika. Přítomnost vojsk má pozitivní vliv na přírodu a krajinu, na životní prostředí z hlediska ochrany přírody a krajiny. Tvrdí to i řada odborníků nezávislých organizací, protože některé druhy jsou přímo závislé na výcviku vojsk, ať už jsou to druhy, které vyžadují mělké tůňky vytvářením zákopů, které nejsou zarostlé vegetací. Kuňka žlutobřichá, popelivka sibirská, čolek velký. Tyto druhy přímo jsou ovlivněny výcvikem vojsk. Vojensky se vojenský újezd využívá z pravidla od pondělka do pátku, kdy probíhá intenzivní výcvik vojsk. Od soboty, v neděli a ve státní svátky je v podstatě okrajové části vojenského újezda jsou zpřístupněny, kam můžou občané bez jakéhokoliv povolení. Vstup do oblastí, které nejsou zpřístupněny, je na zvláštní povolení vydávané újezdním úřadem. Příroda ve vojenských újezdech je zachována i díky tomu, že byla dlouhou dobu znepřístupněna obyvatelstvu. Opravdu jsou to alternativa velkoplošných chráněných území a jsou mnohdy zachovalejší než různé národní parky v rámci České republiky. Od roku 2005 do roku 2008 se začalo zpřístupňovat ve všech vojenských újezdech i ve vojenském újezdu Brdy, a to okrajové části. Dneska v současné době máme zpřístupněno zhruba 5086 hektarů a i zde teda už se potýkáme s problémy, že obyvatelstvo zde odhazuje odpadky a máme problém tohleto řešit. Natura 2000 v rámci České republiky, evropská soustava celistva chráněných území, a v České republice tvoří ptačí oblasti a evropsky významné lokality. Vojenský újezd Brdy je součástí systému Natura 2000. Zde máme 7 evropsky významných lokalit, můžu jmenovat například Padrský potok, Hrachoviště, Odstárnu, Felbabku, Mešanský potok. Kvota 718 je bezejmenný vrch, je proto označován pouze číslem 718,8, což je nadmořská výška. V poslední době se na této kvotě uvažuje výstavba prvku protiraketové obrany, to znamená amerického pozorovacího radaru.
Kóta 718,8 byla vybrána pro výstavbu prvku protiraketové obrany z její výhodné polohy vůči směru pozorování případných útočících raket. V případě postavení tohoto prvku protiraketové obrany se nepředpokládá žádná významná změna ve využití vojenského prostoru pro výcvik armády České republiky, neboť je na samém okraji výcvikového prostoru, kde se již v současné době necvičí. Určitě dojde k nějakému omezení jak ze strany pohybu osob samotných, i když podle dosavadních jednání se nepředpokládá k nějakým drastickým uzavíráním prostoru. A určitě dojde i k nějakému částečnému odlesnění, které nebude mít na ekologii ani na vůbec život v Brdech jakýkoliv vliv. My jsme jako ministerstvo obrany nechali zpracovat předběžné biologické hodnocení týkající se případného umístění radaru. A z tohoto biologického hodnocení nám vzešlo, že vliv na okolní přírodu případná přítomnost radaru mít nebude. Samozřejmě, že určité vlivy, ať už při samotné výstavbě nebo po umístění radaru, tam budou. A jedním z kompenzačních opatření je i navrhovaná evropsky významná lokalita Padrcko, což je horní a dolní Padrcký rybník, které by měly být jednou evropsky významnou lokalitou. Měla by to být taková bezzásahová zóna. V případě, že dojde k výstavbě amerického radaru, nezmění se funkce vojenského újezdu, i nadále bude fungovat jako dělostřelecká střelnice převážně pro výcvik. A i v případě, že se tento radar nepostaví, ta funkce se nezmění.